No a chtěli bychom se vzít tady. Akože na chalupe? No. Tak tady jsme se seznámili a chtěli bychom, abyste u toho byli jen vy a Katčin tata. Hej, nechceme z toho robiť velkou věc. No ale když se Lišák žení, tak to je velká věc. Myslím si, že jste si vybrali velmi pěkné místo na svatbu. No, chceli bychom mať obrad hore na luke a zajtra hlásí krásné počasí. Zítra. Mm-hmm. Vy se berete už zítra, není to nějak narychlo? To není narychlo, my to plánujeme už dlouho. Aha, jste nám o tom nějak zapomněli říct. Ale no tak, no. Laco. No, ako jste si to teda naplánovali? No, faráře máme domluvenýho. No, a ten nás osobáši? No. A to je všetko. Vy dva jste se pak hledali. A po obrade by sme si mohli dať slávnostný obed. A my ho uvaríme. Ďakujeme. Paráda. A ešte teda jedna vec. Počkej, doufám, že to není nejaká jobovka. No, je to pro mňa hodne dôležitý. Ja bych chtěl, brácha, nebo ja bych byl rád, kdybys mi šel za svědka. Tak to myslíš vážne po tom všem, jo? Jo, tak jsi mu brácha, ne? No, tak to je super, tak já to idem oznámit otcovi. Tvoj otec to ještě neví? Dozví se. No, tak je tu Attila, vezme ma domov, tak se majte krásně a vidíme se ráno. No a my to ideme zapít do krčmy. Dobrý nápad. Už lidi já nepiju, ale my ano, jdeme.